Na kole a dokonce i na speciální kololodi se dnes vypravíme do země sluníčka, koupání, lenošení a dovolenek. Jak název napovídá, jedná se o speciální loď naší cestovky Geotour, vozící cyklisty po pobřeží Chorvatska. Čeká nás zhruba 60 kilometrů podél ostrova Hvar. Náš cíl je přístav Sučuraj. Do přístavu Sučuraj propluje loď a my pojedeme na kole. Hvar je oblastí, kde se snoubí nádherná příroda s bohatou historií. Z Vrbovsky jsme se vydali na západ, přímo přes antickou památku, která dnes patří na seznam UNESCO. Je to takzvaný starořecký katastr. Dodnes zachovaná struktura pozemků, políčka oddělena zítkami z vyzbíraného kamení. Takové je to tady už 2400 let. I plodiny se tu zpravidla pěstují stejné jako za starých Řeků. Řekové také založili Starý grad, původně nazývaný Faros. S městem Vis na stejnojmenném ostrově soutěží o titul nejstaršího města na Jadranských ostrovech. Tisíciletá historie na vás dýchne, jakmile se z nábřeží zanoříte mezi kamenné domky, paláce a kostely. Projíždíme bludištěm křivolakých uzonkých uliček, které si žijí vlastním životem, včetně staletých tradic dodržovaných místními obyvateli. Úzkou asfaltkou téměř bez provozu stoupáme do vnitrozemí ostrova přes malebné vinařské vesničky Vrbaň, Svěrče a Pitve. Romantické kamenné stavby můžeme obdivovat v každé vesničce. Nad Pitvemi před tunelem, kterým vede silnice na jižní pobřeží, najedeme na jemný makadam, který nás středním stoupáním se skvělými výhledy vede postupně až na hřeben.